Hele, kámoško, já už to asi fakt jako nedám. Co blbneš? Co blbneš? Já neblbnu, já už fakt já na to nemám, já to nezvládnu. Nezvládnu to, já to sama nezvládnu, jsi hodná, že jsi mě vzala, ale já tak jsem tady s tebou to. Přece, co, prostě to musíš zvládnout. Já nemusím to zvládnout. Pojď sama, neblbni. Já hele, prostě fakt nevím. Se dívej, jak je krásně. No vidíš je to? Hezky, ale co mi to pomůže, já jsem nemocná, prostě za chvíli. Ale teď já jsem taky nemocná. A bude na mě svítit slunce na hrob možná tak. Ne? Prostě nech to, nemluv takhle blbě, to je to těma dušičkama asi nebo co. Prosím tě, jsme teďko tady, sportuješ. Počkej. To nemá cenu prostě, nedám to kamarádko moje. Proč pochopte? To nemá cenu? No nemá to cenu. Já ti pomáhám, já jsem tady mi... proto, abych ti pomohla. To mi nepomůže. Jseš mladá, pomůže, nesmíš rezignovat. Já musím už, to mi nic jiného mě nezbývá, chápeš to? Podívej se, jak je tady krásně. Je nádherně, ale mi to nic jiného nezbude, než rezignovat na život. Nikdo mě stejně nepomůže. Já protože jsi nemocná, umírám. Neumíráš, neumíráš, my nemluvíme o umírání, chápeš? Nikdo neumírá, i když je nemocnej vážně. No, ale... I když je nemocnej vážně, tak neumírá. Umřela jsem? Neumřela, jsem tady. Prosím pěkně, ano. Ale ty jsi, pořád ty jsem jsi, tady. Ty jsi silná a já nejsem silná, chápeš to? Můžeš mi chvilku poslouchat? Zlato, víš, o čem je být nemocný? O tom, že se s tím smířím. Že ty nemoci, i když jsou, a nadáváme na Pána Boha a na každýho, že prostě tady ty nemoce jsou a jsou s náma. Tak je mě ráda. A žij s nima. Buď s nima. A bojuj. A je to a na mě potřebuju, o tom, kamarádko. Dík máš mě? Dík je to o tom, že jsem tě vzala. Koukej, jsme na vodě. Jsme na vodě. Vozím tě. Je to krásně. Je to skvělý. Víš, co lidí trpí jakoukoliv nemoci? Víš, co lidí má Alzheimera? Má Parkinsona, je po mozkové příhodě, je ochrnutý, cokoliv. Ty jsi po operaci, vážný operaci. Ty to zvládneš. Má rakovinu, mají toho strašně moc a podívej se a jsou tady a žijou a smějou se. Je to o tom, že ten život přijmeš takový, jaký je a budeš s ním... A se s tím trápit, jo? Ano. Hodí to za hlavu. Tak. A to hodí za hlavu. Tak, buď nad věcí. Ano, když máš žít a hodit, jako jo, žij na plný pecky, jako to říkám já, no, smekej já se po slzách do smíchu, ano. Choď za kulturou, koukej, teď jsme tady, teď je tady vodě, nádherně, vem na vodě, na já tě všude vemu. A pokud nikdy nebudu chtít, aby si svou nemoc překonávala tím, že půjdeš přes určitou hranici, přes určitou bolest. A ty to sama děláš. Já to dělám, já se vědomně, jak si teda, teď to odlehčím, já se vědomně, tajrám a zabijím, no, to odlehčím. No. Já to dělám, protože nikdy nevíš, můžou ti říct zdraví, taky nevím, jestli to mě zítra nepřejde auto, jestli, no, ta, jestli tady budu, nevím. Jestli tady nebudu. Můžeme jít zpátky, můžeme si vyklopit, spadneme do vody, utopíme se. Jo, tak se utopíme a spadneme, ano. A to je absolutní blbost, protože člověk, který se musí smířit s tím, že je nemocný. To má hrozně těžký a já ti absolutně rozumím, no, protože ty první dny, když se to dovíš, tak ti končí život. Říkáš tak a konec, finito, já se zavřu, nebudu doma, ano, zabiju se, skončím, odejdu. Jsme v háji absolutním a najednou zjistíš, že máš sílu a že máš chuť ještě spoustu věcí vidět a dokázat a stihnout. Takže, a ten čas a to je ta vůle. Ano. A to je ta vůle. A nebudu si říkat, jak ten čas je dlouhý, ale já se naučím znova chodit, já se naučím žít, já jsem slepej, ale budu vidět, já jsem hluchej, ale budu slyšet, protože slyším rytmus a jsem šťastný. I když pokus jsem nemocnej. Bejt šťastná, i když jsi nemocná. Já se pokusím s tebou, protože mě k tomu pomůžeš a no, pomáháš. Tak super. Tak. A já ti pomůžu taky, aby no tak jo, šťastná. Takže jaký je odkaz? Takže i když jsme nemocný, tak se smějme, pokusme a se a vůbec... A pomáhejme si navzájem. Vemte tu nemoc úplně někam jinam. Dokážete to. Všichni to dokážeme. A budeme silný. Tak to je hlavní. Takže my jdeme pádlovat, jdeme na to. Děkuji. To mám radost. Pochopila jsi to? Děkuji ti. My jsme se málem vyklopili. O tom je život. Já jdu na to. O tom je život. Vymlátíme tu nemoc. A hlavně, nevymlaťte ji až moc, abyste nevymlátili svoji sílu. A co je ještě tady? No. Co je nad náma? Andělé! A každýho máme, toho strážnýho. Takže já to řeknu jedinou věc. Dávejte to. Předávejte to dál, ano. Dávejte jako to. My dvě. A předávejte. Ahoj. Čau, ahoj. Bojujte.